Tak čau, my vás zdravíme. Ahoj. Čau, Lukáš. Ada Vláda Limonáda. A Jiřík Vímu. Tentokrát to není studio Antabus, ale jsme na opakovací léčbě v Kosmonose. Tak jsme tady připravili kolegu a ten by vám rád něco řekl o gamblerství a nějakých těch věcí s tím spojených. Začnem, jak on vnímá rozdíl mezi závislostí na alkoholu a tak dál. A nějaký ty No prostě, jaký je rozdíl mezi tím? Tak. Tak, a nejinak. Ahoj, já jsem Jirka, mám 35 let, jsem z Jablonce a jsem gambler, nemám to spojený s alkoholem. Hrával jsem vždycky střízy, pak jsem řídil. Na první dotaz jako takovej, tak rozdíl je v tom, že je těžký pochopit, jak si přebrat skupiny a všechny ty systémy mezi alkoholem, jakoby toxickýma infikacema mozku a tím, že vlastně já jsem nepoužil žádnou chemikálii. Až tady jsem se dozvěděl v Kosmonosích, že mozek si produkuje většinu látek stejně sám, takže víceméně ty stavy jsou dost podobné jako na nějakých typech drog. Zrychlené dýchání, zrychlený tep, těkavý pohyby, nevolnost, úzkosti, stres. Jako jak probíhá ta léčba? Je stejná nebo jiná než léčba závislosti na alkoholu a jiných drogách? Ne, léčba probíhá úplně stejně. S tím rozdílem, že je větší důraz na finanční deník, správu peněz, všechno je pod dozorem, protože většina gamblerů, já jsem to zdárným příkladem, nemá absolutně žádnou představu o hodnotě peněz. Srovnání, že rolik za korunu 90 je strašně drahej a prohrát 1000 korun v automatu, na který jsem dělal celý den, je otázka, prostě tak se stane. Oni gambleři mají ale v tom léčení taky nějaký své speciální skupiny? Ano, gambleři mají vyhrazenou jednu skupinu, navíc oproti všem ostatním, něco jako je ženská skupina. Gambleři mají svoji, protože pro nový gamblery, alebo jakoby ta asociace toho, že většina alkoholiků, obyčejných lidí, toxíků, klasických, závislých na drogách, si nedokáže v hlavě představit a odpovědět správně reagovat na to, že někdo bez jakýkoliv látky dokáže prostě sám sebe tolik zblbnout a jediný pochopení prostě je fakt uším kruhu těch gamblerů na to, jak na stimuly, co jsou spouštěče, co to vyvolává, kde se rozpočí ty kolečka, které potom vyvolávají neuvěřitelné chutě. Myslím si, že co se tak jakoby znám s gamblerama, tak jsou to chutě podobné abstrakt. Asi jako bych to spíš přirovnal ještě k drogám než k alkoholu, ještě jakoby, že je to jakoby takový silnější. Ale zároveň se tomu dá hodně zabránit, je to o tom se hlídat. Že prostě pro tu hru jsi schopný udělat téměř cokoliv. Téměř cokoliv. Samozřejmě, když tu drogu chceš říkat, ať je to droga, jako droga, tvrdá droga nebo alkohol, jakákoliv jiná droga, tak samozřejmě ty lidi jsou, že jo, schopný pro ty druhy. Honba za peněz má stejně, zároveň prostě cokoliv. V léčbě vlastně si vedeš i finanční deník. Finanční deník, za to jsou velké ztráty, protože neznám gamblera, který teda velké ztráty bodový, terapeutický bodů, protože neznám gamblera, který by dokázal uhlídat finance, jakože v rámci korun, 10 korun, uvědomování si potřeb. To je právě účelem finančního deníku a jeho uvědomování za jakýkoliv přestupek nebo cokoliv. A v rámci korun, já si pamatuju, že vždycky se gamblaři strašně dohadovali po každou, že jim chyběla koruna, že jo, to byl strašný problém. Na všechno museli být účet. Na všechno účet. Ano, na všechno účet, všechno doložení, zároveň se dokládali při žádostech u sociální sestry o peníze, tak jsme museli veřejně žádat o peníze a k tomu vědět přesný účel těch peněz. Nemohli jsme mít 500 v kapse jen tak, kdyby náhodou jsme si chtěli něco koupit. Dopředu jsme přesně museli každý vědět, co si za ty peníze koupím a jaký mají účel. Jestli je to na sladkosti, na cigarety, jestli je to na kosmetiku, na hygienu.
A já si pamatuju, že kolikrát to měli i vyhrát, že třeba, a nestačili by vám třeba jenom jedna čokoláda, víš, jako že jste ti učili tím šetřit. No, ano. No, to je spojený s tím, že Gambler nemá jakoby v sobě zarytou tu hodnotu peněz, prostě jakoby vytratil. Ale to je další věc, to jsem chtěl říct, jako ono to je v té léčbě, to vypadá jako, že to je jako, že buzerace, jako, buzerace, že to je prostě šikana, přesně říká, jako v uvozovkách. Ale ono ve finále, když se to tady naučíte používat tyhle věci, to je jako s tím chlastem, tak ono to věku dává. Strašně moc. Co ti to dalo? Já jsem 6 let po léčbě, teď v březnu 3. to bude 6 let, co jsem po léčbě, měl jsem samozřejmě nějaký výkyvy, ale doteď nemám svůj účet, pro jistotu. Mám účet na bratrovo jméno, do kterému má přístup, když bude chtít. 3 roky jsem dokládal svojí vlastní matce, na co peníze potřebuju, kolik jich potřebuju. A když mi zašla v mých 33 letech zase trošičku důvěřovat a svěřila mi moji kreditní kartu, tak jsem stejně byl pod dohledem. Každý týden nebo 14 dní, teď nevím. Myslím, že každý 14 dní jsem musel přijít na oběd v neděli a tam se projížděl můj účet. A obhajoval jsem každou cifru, která tam jakoby zmizela. Takže nějaká důvěra tam už teďka největší nějaká? Důvěra už tam je, už třeba jsme na auto půjčili, půjčili mi rodiče peníze, když něco potřebuju, nájem platím, všechno si vlastně už teď platím, už si to hlídám sám, ale zároveň mám partnerku teď, která zase, teď jsme měli neschod, že jsem si dal na stranu peníze do Kosmonos, abych měl, protože mi z výplaty ještě nezbývá opravdu žádný volný peníze. Je to přesně tak na domácí potřeby, peníze dávám partnerce, nechávám si minimum na cigarety, na benzín, takovýhle jakoby základní potřeby, který si chci odhájit, ale musím to u mě obhájit. Zároveň si doteď neberu větší obnos peněz do peněženky, pořád si to hlídám, protože za první je to zbytečný, za druhý, kdyby mě okradli, a prostě to má víc výhod než negativ. Když něco pak jakoby jo chci, tak většinou se proto dá dojít i druhý den, vyřešit to nějak úplně s klidnou hlavou. A já jsem chtěl říct tomu finančnímu plánování, že to je společný pro nás zase. Nám je taky doporučování plánovat, měli bychom plánovat, že jo. Tak my si plánujeme ten život, jak ho bude mít, a to finanční plánování s tím souvisí, že jo. Já teda jako alkoholik se taky vedu finanční mědík. No jasně, já taky, že jo. A fakt jsem jako překvapený, třeba minulý rok jsem to bylo první, že jsem si psal výdaje, jakýkoliv výdaj a příjmy. A jako když jsem to na konci roku každý měsíc sečet, kolik jsem vydělal, kolik jsem prostě utratil, kolik jsem si uložil, tak jako myslím si, že v tom mám ještě hodně velký rezervy, že by se ušetřil daleko víc, jo. Ale je to dobrá věc, fakt ten finanční deník, jako za mě určitě. Jestli si má někdo problém, tak neváhejte a určitě si finanční deník zařiďte. Není moc těžký, že večer si sednete, je to práce na 5 minut, napíšete si, kde jste co utratil, za kolik, a pak ve finále se na postupem času, když vidíte ty položky, tak víte třeba, který můžete omezit, jo, kde ubrat nebo kde naopak přidat. A prostě třeba, že můžete třeba něco našetřit. Jako najít nic těžkého, fakt vám to zabere minimum času. A důležitý, ale když už si zavedete tenhle ten finanční deník, tak měl být důsledný. To je jediná základní věc, protože jak začnete šidit svůj vlastní finanční deník, už šidíte sami sebe a je to krok k tomu, abyste šlápli vedle. Ano, máte pravdu, tím nastavu deník. Takhle, jako viděl jsem už hodně gamblerů a znám jich hrozně moc, a když poslouchám kolikrát ty částky, jako které prostě nasypali do těch, já nevím, roulette automatů, gambler je ten, co si koupil, vidím, kde se stírací klusu, nebo sázka. To máš pravdu, to občas na benzíce, já učumím, ty lidi jsou normální. Stírací losy, to je pozor, jaký nebezpečný, jakýkoliv sázení je nebezpečný, když to teda je za nějakou radu, neříkám. Nebudu obhajovat třeba sázku sportku, já si ji třeba občas dám, jednou za měsíc. Ale chtěl jsem jenom říct, že když jsem bral drogy a měl jsem to své období, takže vlastně teď se o tom bavím, takže já jsem vlastně taky takový gambler, protože já, když to takhle jako plus minus spočítám, tak jsem třeba taky tak 300-400 prohrál, 300-400 prohrál. A s tím spojený teda s drogami, to spožívání drog, jako opět jsem automaticky nehrál. Ale zase to je ta právě, to je právě ta hranice. Znám lidi, kteří se léčili z gamblerství a prohráli 100 000. Jo. No jasně, no. No když záleží, jak ti to zasahuje do toho života, že jsi to osobní. To je to samý jak zpastr. Tak, jenom proto tom, jak říkal Aleš, že tenkrát hrál a že jsou rizika stírací losy a sasky a ty sporty a všechno vlastně. Já jsem si tady přišel v léčbě na to, že po dlouhých hodinách s panem primářem, tehdy ještě s panem Šálou, s psychologem,
že já jsem vlastně hodně hravý a jsem schopný se sedit s kýmkoliv, o cokoliv, takže pro mě je rizikový prostředí jeden člověk. To je třeba rozdíl oproti alkoholikům, protože ty musí někam dojít a něco získat. Pro mě stačí jeden jediný člověk, který je ochotný se vsadit. A pro mě základním kamenem mý abstinence je to, že já se nevsadím ani o nic. Tady Aleš na mě ze srandy zkoušel, že mu napíšu deník a on mě namaže chleba. Když budeme hrát šachy, jsem říkal, podej mi deník, ať ho napíšu a pak budeme hrát. Protože prostě já se nevsadím. Ze svého podstaty se bojím, že se ty kolečka roztočí, se nevsadím z nich, on nic nikdy už asi, teda doufám. Nebo mě stalo díky, nevím, já se uvidím. Saď se, když se vsadíš. Já dneska ne, zítra se uvidím. Dneska se ne, to uvidím zítra. Je to prostě závislost jakákoliv, jako jiná, jako úplně stejná, jako je třeba, teda aspoň pocitově, že když ten člověk tu drogu chce, tak asi má stejný pocit, když ji nemá, že jo, prostě. A když na ní dostane nějaký vztah suchý, jo, nebo má chutě, jo, tak ještě nám třeba řekne nějaký... Počkej, kdy přijde to uspokojení, tohle? Člověče, já jsem... Kdy teda, když máš ty peníze, přijdeš, točíš je do automatu a hraješ, tak jsi spokojený. Nebo když vyhraješ. A nebo až když vyhraješ. To je právě, že to není ani jedno z tohohle. Já jsem nad tím jakoby taky dlouho spekuloval vlastně, no co v tom jde, že? Co se tu toho děje, jaké jsou tam ty pocity. A ani jeden z pocitů, ani výhra, prohra, nebo tak ta samá hra, ale tam jde o ten pocit, v fouzovkách rozvíjí se hrozně pocit naděje. Vytváří se tam neuvěřitelný bludy, představy, snílkovství. Je to opravdu, jak když se vystřelíte a máte prostě klasický schýzy a úplně. A není to ta samá, jakoby vyhrát, ale je to prostě ta naděje. Ta v fouzovkách euforie, zvyšuje se adrenalin, neuvěřitelným způsobem se zvedne tep. No prostě všechno úplně dost podobný, jako když se člověk toxikuje nějakou látku. To vyprávíš ty příznaky, tak to je třeba, já nevím, když jsem bral drogy, tak třeba je to připomíná ty stavy toho pervitinu, jo? Samozřejmě nevím, jestli jsou ty samý, ale takový ty, jak to popisuješ ty, když máš nějaký zkušenosti s drogama. V pozovkách jedinou výhodou gamblerismu proti braní drog je asi to, že nemáme zničený organismus zevnitř. No to je ono. To jsem vlastně to říkal tak jako na... To je opravdu jediný rozdíl v těch závislostech, jo, že typický gambler, který to má spojený s alkoholem, protože je valná většina gamblerů, kteří jsou buď na drogách, nebo jsou na alkoholu, a tím se jim sníží ten práh a střízlivý by třeba vůbec nehráli. Ale pak je takový to procento, jako jsem já, a tam je to vyloženě jenom ten pocit z té hry, kdy tam narůstá právě ta energie, ten adrenalin, ta naděje, to zvyšuje se tam neuvěřitelný zoufalství prostě s každým zmáčknutím a neuvěřitelný stavy potom. Bez naději, pohrdání samo sebou, takový ty typický, no, depresivní stavy. A co vsázení na zápasy, a to tohle jenom dotazu, jestli jsme o tom mohli něco říct. To je v podstatě asi to samé, jako prostě vlastně ty automaty, že jo? Efekt je úplně stejný, jediný co, že tam, když teď už prý taky, ne, co říkali lidi, co sázej, ale že tam je jakoby ta další doba, že tam je menší pravděpodobnost toho, že to nevíde. Je to prostě jednak upřed, když se to tak vezme. Výhra, prohra, nevíde. Ale zároveň potom se samozřejmě sázkový kanceláře jsou tak vynalezavý, že jsou sázky tak různě prokombinovaný, že tím, jak člověk jakoby chce na tom kurzu vydělat co nejvíc, tak snižuje právě ten procentuální šanci na výhru. Jenom v tom, že ta výhra může být vyšší, když to vyjde. A v tom je znova, je to nenápadný, dá se to vysledovat zvyšováním sázek po malých částkách, je to hrozně nenápadný. Je to o tom, jak často se sází. Jo, jsou lidi, kteří normálně můžou sázet, přestanovat do roku, je to nezajímá, ale jsou lidi, kteří si budou furt hledat cestičky prostě, jak někde něco v fouzovkách vystřelit, nastřelit, aspoň za něco. To je jak s náma, že jo, aby si závislý, zkusit suchý únor, že jo, když to vydržíš a nemáš chutě potom
chceš čistý dál tak dobrý, no, tak zkus přeskat na měsíc a let. Měsíc je v úzovkách málo. Já jsem zjistil za to, jak jsem já hrál a co mám jakoby kolegy okolo sebe, co si myslím, že některý by potřebovali pomoc, tak měsíc je málo, protože to sázení je závislý od příjmu. Jo, není to závislý na tom sehnat si tu dávku, ale od příjmu. Takže měsíc člověk, když dostane po měsíci nějaký práce, peníze, výplatu, tak je to ještě jako, že to zalepí doma, aby vypadal dobře, protože ty peníze předtím málo budou, kdy se žene. Takže to zalepí, seká latinou, druhý měsíc už si začne pomalu ulejvat většinou, nejde ještě hrát, ale už má peníze na stranu, protože mu zbyly najednou. A ten další měsíc vlastně z těch zbylých peněz, když ušetří znova, tak se z 90% stane to, že prohraje to, co si našetřil, ještě vydrží a pak se rozjede úplně to kolo zase doplně, že většinou ty výplaty mizej, rodinní kasy mizej. Televize a všechno. No. I dětský pítek se stočil. Tak. Taky. U toho cyklu. Tak. Další otázka, jak se lišily chutě od nás, od alkoholiku, to cyklu, ty to nejslyšíš, jo? Tak. Víš, jaký asi my máme chutě a jak se liší ty chutě toho gamblera? Úplně jako slyším to, ale nejsem si 100% jistý, jestli to třeba popíšu dobře, ale začnu třeba tím, že... To ne z mýho pohledu, že? My jsme své chutě popisovali v minulém videu. Jasně, tak dobře. Tak moje chutě, většinou to je, no, jsou to živý představy, normálně při dělosti a vznikají z určitých situací, které je dobrý vysledovat dopředu. A jsou to nenápadné impulzy, které vlastně vyvolají ty touhy a tu bludnou představu o tom, co bych chtěl. A nejvíc jsem to měl třeba z nedostatku peněz, když nám třeba kleplo auto, jsme měli někam s dětma rodičů, ale vycházeli peníze, tak jsem začal špekulovat, jak takovou situaci řešit. A tam se začnou vkrádat tyhle ty myšlenky, protože těch výher jsem viděl ve velkých sumách celkem dost. A bojuje se s tím tak, že odvádím pozornost. Strašně rychle je důležité se naučit sledovat tyhle ty věmy. Partnerka, já už jsem to na sobě teda taky dlouho to sleduju, ale partnerka teď sleduje, že vždycky, když mám nějaký finanční konflikt, tak jsem nervózní, chodím po místnosti z místa na místo, většinou se drbu za uchem na hlavě, přemýšlím, co bych, jsem prudký, slušně agresivní, že odsekám, jsem nepříjemný, hledám ústraní, chodím víc kouřit na balkon, abych nemusel poslouchat vůbec žádný slovo a řeči. A snažím se podvědomě prostě utíct do nějakého prostředí, kde bych se sám jakoby sebe utápil v nějaký tý představě. Takže se dá říct, že třeba tady té situace, když máš něco těch peněz a potřeba třeba nějaký biznes, nebo když máš dvahátku s partnerkou, takže to může být takový spouštěš na tu hru, že bys přemýšlíš o tom, že bys šel zahrát nebo nějak získat. Určitě tak, určitě. Přemýšlím, že bylo v období, to jsem neměl opakovačku tady, bylo to jako stabilizační léčba, byla teda týdení. A bylo to, protože jsem sem přijel a byl jsem rád, protože jsem mohl říct, co se mi děje. A dostal jsem se po 4 letech do období, kdy jsem nebyl doma v komfortu, nevěděl jsem, co se mnou děje, nevěděl jsem, co mi vyvolává vlastně ty chutě, to bažení, tak úplně jsem se v tom utápěl. A už jsem měl představu, že vyberu peníze z výplaty, až přijde všechny, půjčím si ještě od táty s nějakou záminkou, tak jako jsem to dělával dřív třeba u babičky, že jsem si prostě vymýšlel, a že bych sehnal co nejvíc peněz a šel prostě to zkusit. Kdybych vyhrál, tak bych zaplatil dluhy, blud, představa. Takže jsi to hezky rozvíjel. Tak, rozvinul jsem si tu představu a utápěl jsem se více než 14 dní. Takže jsi přesvědl takovou recidivu. Tak.
S tím, že bych, kdybych vyhrál, takže bych se snažil doplatit si dluhy, připravil nějak bydlení, nebo si pořídil jakoby lepší auto, nebo prostě nám bych spravil auto, protože se do toho našeho nevejde. Televize nám odešla a všechno tohle to se nasčítalo a najednou jsem to chtěl vyřešit hrozně rychle. To je jakoby genderský takový nějaký put, všechno mít hned rychle, prostě úplně hned. A takže jsem měl tuhle tu myšlenku a bylo tam, že kdybych vyhrál, tak udělám tohleto, řeknu to všude, řeknu to doma, rodičům, přijedu sem, řeknu to tady a půjdu se léčit. A kdybych prohrál, tak udělám to samý. Řeknu to doma, rodičům, partnerce a půjdu se léčit. Takže už si ale myslíš, že bys to řekl, kdyby jsi vyhrál, ne, to bych řekl, by to třeba mohlo zavíst. Mohlo by mě to zavíst, ale tohle to jsem měl v hlavě fakt připravený. Ty jsi řekl, že se napíš jednou a pak se sem půjdeš přiznat. To je jako víc, taky možná snadal, podle mě teda. Já jsem to neskusil naště. Ty se říct, tak jako to je jenom jedná. V hlavě jsem to měl takhle strašně moc připravený a byl tak živý, že jsem prostě 14 dní prožil v peklu zase. A jak se teda to odpadlo, ty myšlenky na to? No, doléčování. No, vlastně takže to stalo jsem týden zrovna, to jsem zrovna to období. No, 14 dní předtím, než jsem sem jel, to bylo jakoby nejsilnější. To je prostě super, ty kosmace. Myslím si, že jsem stihl tenkrát ještě skupinu, že jsem to nějak jakoby nastínil, ale ne úplně, protože ty starší chlapi, co chodili dřív, tak úplně nerozuměli tomu mýmu, nebo nechtěli si vzít za vlastní, že to je vlastně stejný princip toho mýho problému. Jako alkoholismus. Jako alkoholismus, no. A dostal jsem se sem, tady jsem to vyprávil tak, jak to mám. Takže se personál zděsil, vyloženě zděsil stražní, protože já jsem tam neměl vlastně nic negativního. Pro mě bylo důležité v fulzovkách být tady. Tady v kosmonosích prostě hodit se do bezpečí. A až po nějakých dvou skupinách, co jsme měli, takže asi ve středu, dejme tomu, jsem se měl skupinu, šel jsem na kuřárnu, byl jsem rozklepaný, furt jsem nevěděl, nepřišli jsme na skupině s psycholožkou, se sestrou, tak jsme nepřišli na to vlastně, co je, jakoby, proč se to děje, nebo nedokázal jsem si odpovědět. Až jeden spolupacient, který byl na té skupině, tak je opakovačka, tak tam ten kouří a říká, ty chceš utíct. To není, že bych chtěl hrát, ale já jsem chtěl utíct. Já jsem chtěl utíct domů, byl jsem tam v nějakém nekomfortu. Bylo to tím, že jsem přestal doma komunikovat o svých pocitech a svých potřebách. Všechno jsem nechal vlastně na partnerce, ať ona rozhodne. A když se mi to nelíbilo, tak jsem mlčel, jenom jsem byl protivný. Takže základem je být šťastný a veselý, nebo být šťastný a veselý okolo mě. Takže i když to stojí třeba hádku občas, protože třeba partnerka to samý dělat nechce, tak prostě za nějakýma základníma principama svý svobody si stát. A je to je to o tom respektu a o tom dohodě. Všechno má nějaké řešení, ale musí se o tom mluvit, že? Takže jsme na to statečně přišli, přijel jsem domů, prošel jsem si tady týden a další půl rok byl úplně zase normální, chodil jsem do práce, chutě byly prostě tak občas se zasní, jako každý si myslím, že se zasní, kdyby, co by. Akorát já ty myšlenky nesmím rozvíjet. Ale a co by se stalo, kdybys na to nepřišel na té skupině? Zůstal bys tady díl? Pravděpodobně ano, protože to jsme měli i dohodu s primářem, že v pátek na vizitě si řekneme víc. Jasně. Že by to nebyl problém, že i místo by se našlo. No. A prostě, jak jsem se cítil, opravdu tím, že jsem se naučil tady otvírat. Naučil jsem se to až asi po měsíci a půl léčby, ale otevřít se a říct to, co mě tíží, protože ne vždycky, to se mi právě stalo, dokážu sám přijít na to, co je nějakým tím spouštěčem toho chování a proč se to děje. Občas opravdu ten náhled odstup lidí, kteří znají ty problémy, kteří mají zkušenosti se závislostma, takže je prostě k nezaplacení. Tak to je. Mezi sebou se můžeš otevřít. Každý chápe ten tvůj problém. Že? Je pravda, že ty gamblery tolik moc lidí nechápe, dokávat jako nemají uznanou to svoji závislost. Že? A mě to taky začátku trvalo, než víš, třeba první měsíc a půl, když mohli gambleři,
tak jsem to taky jako úplně... Ale já jsem třeba byl to samý, ale já jsem třeba, když jsem byl toxic, když jsem byl na léčebnách s ferritinem, s drogama, tak třeba v Beskovicích, tam to bylo tak, že toxici prostě bylo léčení a toxici měli svůj barák, teď už nevím, jestli byla sedmička, a alkáči měli svůj barák, jo? Prostě a říkal jsem si, já jsem si říkal, že byli nějaký skurvení alkáči, ty vole, víš co, ty vole, jaký vole vychlastaný hlavy. A dneska si říkám, byli skurvení toxici, jo, když já se dám obojí, víš co? No, jasně, ale... Ale prostě tím si říct, že vlastně ti gambleři, prostě oni, bohužel závislost jako závislost, no, prostě, nevybereš si mezi ale každým... Ale, ještě je, že máš v televizi reklamu na chlast a tam není, že ministerstvo zdravotnictví... Tohle to máš taky, no, ale je to chlastu? Já. Máš, jako když máš sásku sportu, tak to máš, že může to tom zároveň. Ale já bych chci jenom ten chlast, že když je reklama na pivo, tak tam není napsáno, že způsobuje závislost. Tak, ale když máš reklamu na nějakou tu Fortunu a tohle, tak to tam je, že jo? Tak já to stále nevšímám, ale že třeba u sportky to já musí asi vědět. Ale mě třeba tohle to zrovna hrozně pomáhá. Paradoxně ani ne významem té věty, že bych ji vnímal a hrozně se zařídil. Ale vím, že začne něco, co nechci sledovat. No, jasně. Jo, něco, od čeho mám odrátit zrak, je to reklamně, tak to začne, tak já se svednu, jdu na záchod, nebo si vezmu telefon, nebo udělám jinou činnost. Je to zákazní, jak s chlastem reklama všude. Nevím, jestli všichni na sociálních sítích vědí, že jsem hrál prostě, jak tam vyskakujou tisíce kasín, snažím se to blokovat. Je to takový boj s větrnými mlýny, ale dá se to. No, a chceš tady říct, ty reklamy, ty reklamy dohání nás i nebude, a to prostě. A jenom podmíl si, že jdeš na poštu, si Saska, tohle to všechno tam prostě... To je samé, když jde do krámy, tam do krámy, je tam chlast. No. No jasně, ty jdeš do krámy, je tam chlast, ale já přijdu trafiky, chci cigára, vlastně to tálo si nevezme. No jasně. No tak to zase jako přijde do trafiky, vezme si karton a ona ti řekne, má to jo, má tak tomu vyplatku chvíkat. No jasně. No. Tak jo. Řekneš, no tak super, tak si trafiky se ale myslel na tohle. A jo, jako to bys nemohl, to bys musel žít v lese. Jasně, no, ale samozřejmě jsou to věci, které ty prostě nečekáš, ale postupem času se na ně dokážeš nějak připravit. A pak se může stát, jako, že to je usměná historika, víš co? Jasně, jasně, ale poprvé, když si to stane, tak to prostě nečekáš většině. Já se to tady stalo nežby, že jsem šel, byl jsem někomu, já už jsem tady nekouřil, že jsem šel koupit, jak jde do někomu cigarety, byl jsem nějaký dvě, tři krabičky a dali tomu běra. A to je to, co se stalo. Ale takhle jsem chtěl zeptat, chceš třeba ještě tady se podepadat, třeba kvůli se to nasypal, nebo jsi ještě na tu cifru, nebo... No, tak byl jsem v léčbě nasměřován k tomu, abych si udělal soupis toho, kolik dlužím, kolik jsem asi tak mohl prohrát, za jakou dobu. A díky spolupráci s mým bývalým šéfem, jsme se dopracovali k cifře plus minus 2,5 milionů korun za jednou dobu, za 5 roků, který jsem si poctivě vydělal. Na hraní jsem si v úzovkách půjčil jenom od babičky nebo z kasírek a strže, což asi patří k většině závislostí, prostě tohleto kriminální chování. A vznikl mi samozřejmě klasický dluh, jako mají asi všichni si myslím, kteří začnou takhle žít, zanedbávají. Samozřejmě neplacení paušálu, neplacení zdravotního, neplacení půjček, které byly ještě vlastně před celým tím kolotočem. Takže já jsem skončil s usměvavým dluhem asi 270 tisíc léčbů. 6 let už to platím, myslím si, že mi odchází dost peněz a pořád mi tam 142 tisíc zbývá. Takže to byl jeden z kamenů, který jo, za těch 6 let jsem zaplatil přes 600 tisíc na tuto cifru. A zase to bylo jenom náhleností po léčbě ještě furt, že jsem nebyl z toho vysledovat exekutory v domění toho, že to prostě zmizí, až se to zaplatí. Akorát ono se to bohužel pořád navyšuje. Ale teď už mám světlo na konci tunelu. Ale že tohle je prostě možný, víš, jako prostě, že ty prostě dáváš prachy jen tak exekutory. Jen tak nedává prostě. Bohužel to tak je. To by nic nemizí z dluhu a ty mu jen dáváš peníze prostě. Tohle třeba, víš co, tohle třeba jako ne, nefér, ale já když to řeknu, když to zlehčím, tak vlastně v tom je hrozná nevěra těch gamblerů, že jako většinu gamblerů, co znám, jako co oni hrává třeba jako ty, nebo prostě znám fakt oni těch lidí, co s tím je problém, a že ty gambleři fakt jako, oni dobrý, absolvují léčbu, abstinujou, stejně jako alkoholik ukončí léčbu, abstinuje stejně jako toxikon ukončí léčbu, a
ale bohužel většině případech to je, oni mají ještě další životní problém, že jsou v různých úvahách na ty gambleři. Jako dobrý toxiáma, taky já jsem přijel z Ležby, byl jsem, já nevím, 250 tisíc, 300, to nějaký narostlo. Samozřejmě jsem to zaplatil, to bylo první, co jsem, jako my, jsem to chtěl mít z krku. A to pak už přemýšlíš nějak, když to hodí. Ale ty gambleři kolikrát fakt bývají zatížení dluhama a není to sranda jako splácet, tyhle třeba někde, já nevím, tyhle nějaké... Já mám 16 tisíc. No, 16 tisíc měsíčně, jako prostě startuješ do nového života a prostě je to bída, no. Ale zase třeba se tím postavit čelem jako tady Jirka a prostě jednou přijde ten krásný den, kdy budeš mít všechno splacený a prostě zase na ten účet to bude přitejkat, že jo. Prostě za blbost se platí, no. Ale prostě ty dluhy z toho hraní, to je prostě nevýhoda těch gamblerů oproti třeba Alkaxu. Je to tak. Zároveň za tu dobu měl jsem pár zoufalých situací, kdy opravdu už to bylo dlouhý. Myslím si, že první kritická přišla třeba po dvou letech po léčbě, když jsem dělal hodně, dělal jsem i brigády, abych něco měl, tak tenkrát bylo ještě krutější s penězma, teď už je takový lepší. A tam opravdu mě dohánělo to, že se na to zase prostě vykvajznu. Ani ne, že bych šel hrát, ale že se úplně na nějaký placení vyprdnu a že budu dělat něco na černo, že to tak prostě vydržím až do konce prostě, jo. Naštěstí jsem měl při sobě lidi, kteří mi řekli, že to je blbost a že jim potřeba tak mi pomůžou. Na jídlo bylo vždycky střechu nad hlavou mám. A prostě jenom lidi, kteří mi ukázali hodnotu těch věcí, které mám. Mám zdravý dítě, mám rodinu, teď už mám i partnerku, máme kde bydlet, máme se dobře, jíme, co chceme, fungujeme. Takže dá se to i s minimem peněz. Ač to doma vyvolává teda hádky, že samozřejmě, protože peníze hýbou světem. No. Že je organizace a vidím, že by se někde dalo ušetřit a utratit to za něco jiného, jakoby pro mě efektivnějšího nebo důležitějšího, tak partnerka samozřejmě jiný člověk a má jiný názor. Ale vždycky jsme nějak vyšli. No, no ale tím, že prostě se šel léčit a prostě, že vlastně po léčbě se do toho pustil, jako chceš to mít co nejdřív z krku, tak se blíží den, kdy to prostě myslím si, že to bude nula, bude to 8. února by mě mělo čekat ještě rok a 8 měsíců, kdy to opravdu bude zaplacený komplet všechno. Když to je 20 měsíců, prostě to bude fajn. Tyjo, nebo bude fajn. No. Je úplně neuvěřitelný, že prostě tam je vidět na toho posledního dne, ale to jsem to prostě neměl, teď jsem furt platil něco, co rostlo. No, no, takže jsi to lidi, kteří to takhle splatili a už to máš za sebou, ti řeknou, že ta poslední splátka je dobrou. No jasně, to je na oslavu, takže to bude čaj, bude zázvorový se. Možná nějaký osy se koupí, ne? Ne. A mě furt škádlí takhle, no. A tak s tím se člověk musí taky naučit žít, jo? To je pravda, no. Spousta lidí se to neuvědomuje a jen tak něco provadí, že... No, nemůžu ze své podstaty toho, že já jsem si to takhle udělal, takhle jsem žil, tak nemůžu omezovat ostatní v jejich komunikaci. Můžu je poprosit, jestli by byli tolerantní, ale ne vždycky to vyjde. No, právě, že ne, spousta lidí si to prostě neuvědomí, že prostě to tak jako plácne. Ale ze své zkušenosti musím říct, že kdykoliv jsem nastínil svůj problém a vykomunikoval to, že zrovna tohle by se mi nehodí, jestli teda vydrží, že půjdu na stranu, nebo jestli by nešlo mluvit o něčem jiným, tak se mi nikdy nestalo, že by mě někdo odsek, odbil a dál prostě bezohledně si o tom povídal. Jediný, když si o tom lidi dál povídali, bylo, když já jsem mlčel a tajně naslouchal. No, jasně. A lidi to třeba, ale oni třeba, víš co, tak lidi třeba ví, to vidíme si říkám, jo, on byl gambler, on automaty hral roletu, ale třeba, víš co, že třeba zase třeba jim nedojde, že je to úplně to samé, že třeba jsi závislý na automatech, ale že pro tebe riziko i třeba sáskový kanceláře a tady na chvíli věci, že jo? Všechno, no, to jsem říkal na začátku. Taky mám zkušenost, že jsi někdo přišel pro tebe s tebou osádnou. No, to bylo, to byl paradox, co tenkrát s tím... Ty bys to měl umět, no, ty bys to měl umět, no. Tak já vám to řekl, to byl paradox. S tím tenkrát přišla moje nynější partnerka, když bylo mistrovství světa v hokeji. Naši postoupili vlastně ze čtvrtfinále. S tím, že si chtěla sadit na zápas a že jestli nevím, jak se to dělá. Říkám, hele, já nevím, protože jsem nechtěl. No ale jak už se rozkroutilo to kolečko, že už to mám i doma, že by tam mohla být nějaká povolenka, prostě to podvědomí, to je mrcha, to je ta najde šanci hned. To bys byl jenom poradce. Takže já jsem zvedl telefon, zavolal jsem kamarádovi, který sází, předal jsem ho partnerce,
ta se s ním začala dohadovat, že jo, co, jak, nakolik, za kolik. A říkám, ne, dej to za 300. A teď se na mě podívala a říkám, a je to. Ne. To už jak když držíte alkoholový, držíte pačku. Už máš tu flašku, no, před sebou. Ještě jsem se sice nenapil, ale už jsem měl plusy. No, takže to jsem tady taky řešil, jak jiné. No. Naštěstí to vyšlo jako, že to bylo dobrý. Ale ty vado, tak mi to no, taky... No, to ten let taky, no. Prostě. To, no, to je, říkám, to je jako mít alkohol u huby. To je jako, ale... když si vole nechtíc vole místo, když si jako mě nechtíc třeba, když si dám takový ovoc, to taky nechci chvilku zpřežit a opravdu důsledky tomu člověk ten nedozví. A to se jenom chtěl zprostředkovat telefon, aby měla ona jakoby pohodu. No, prostě, prostě, no. No, takže u nás doma, protože samozřejmě roztočilo to i kolečka, zase byl jsem nervózní, už jsem začal vymýšlet pejkárny, byl jsem protivný, snažil jsem se jakoby distancovat a od té doby se u nás nemluví ani o tom, kdyby jsme vyhráli ve sportce, co by bylo. Takhle si partnerka prostě tam tady zvíruje, když jen telefonuje se ségrou, nebo se baví s dětma, když u toho nejsem. Je to prostě o té toleranci, ale jsem nemocnej, těžce. My taky. Taky, no, tak ještě jako jestli nám popíšeš, jak vypadal ten den, nebo těch pár dnů toho gamblera, něco asi jako, jak chceš, no, něco asi to nej. Nejhorší. Tak nejhorší období asi bylo, nejvíc jsem hrál, když jsem jezdil na taxíku jsem jezdil nějakých 7 let, tam se ta závislost rozjela asi nejvíc. A dny byly takový, že jsem ve čtvrtek večer vstal, nebo odpoledne, šel jsem jezdit, jezdil jsem nějaký peníze, šel jsem na kafe, něco jsem naházel do bedny, prohrál jsem, šel jsem jezdit, něco jsem naházel do bedny, prohrál jsem. Tak jsem jezdil o trochu víc, abych něco vyjezdil, pokud jsem si dal poraz, třeba až do neděle, v neděli dopoledne jsem měl plnou kasírku, tak místo abych šel domů spát, tak jsem šel do herny, protože mi chybělo ještě pár korun, chtěl jsem to jenom tak jako dorovnat. A prohrál jsem třeba celou držbu, tak místo abych šel spát, což trvalo třeba 4-5 hodin, takže bylo najednou neděle poledne, takže od čtvrtka odpoledne bylo neděle poledne. A tam jsem dostal nějaký schýzy, že to musím nějak dohonit, takže místo abych předal službu a telefon, tak jsem jezdil dál až do večera. Zkoušel jsem zase něco vyjezdit, samozřejmě vyjezdit prostě tržbu za 4 dny během 5 hodin nebo 6, než se měli odezdávat peníze, to prostě nejde. Ale vzhledem k tomu, že jsem byl šikovný, tak něco málo jsem zase vyjezdil. A několikrát se stalo, což mě jakoby prodloužilo celý tohle trápení, že jsem vyhrál. Tak jsem mohl pědu jít na taxikářskou schůzi, kde jsme odezdávali peníze, kilometry a říkali, co je s autama. A místo abych šel domů, tak jsem skočil do auta, ještě něco málo jsem vyjezdil a zase jsem šel hrát, takže jsem šel spát většinou až v pondělí ráno. Takže o čtvrtka odpoledne bylo tam teda upřímně třeba 3x20 minut, kdy jsem spal ještě s tím telefonem, který zvoní jako takový spánek na jedno ucho. O víkendu zvoní často, vlastně non-stop. Takže jsem šel spát v pondělí. Nemohl jsem usnout, byl jsem, protože samozřejmě, když jsem něco jakoby odevzdal, nebo měl jsem ty peníze na tu tržbu, že se povedlo vyhrát, abych nebyl úplně v nějakém mega průseru, což se mi povedlo oddalovat skoro 2 roky, takovýma zázrakama. Takže v pondělí, když už jsem zase bez těch peněz, který bych mohl doma použít na jídlo, na nájem, na telefon, protože jsem je prohrál z té neděle na to pondělí, tak jsem šel teda spát, usínal jsem spocený, té čumění do stropu, přemýšlení o tom, jestli vůbec dokážu ještě žít, jestli jsem prospěšný, jestli všem neubližuju okolo sebe, co to je za budoucnost, jakou budoucnost dokážu připravit dceři. A tam začínaly takové už ty temné myšlenky z těch depresí, prostě usilování si o život. Nicméně jsem v úterý zase vstal, to byly napsané směny, tam jsem odjezdil třeba 24-hodinovou směnu, což je takový jako, že na pohodu, většinou se začínalo večer v 6,
Končil jsem druhý den v 6 večer. Když byl dobrý den, tak se mi povedlo třeba nejít do herny, že jsem opravdu něco vyjezdil, něco jsem si koupil cigarety a najedl jsem se. Dalších 12 hodin jsem měl pauzu, to jsem z těch teda jako dojít domů, umýt se, to jsem se za těch 5 dní byl umýt třeba jenom dvakrát. Jenom vyloženě na otočku domů tím autem, když byla fakt chvíle, takže jsem se konečně umýl pořádně, odmočil, lehl jsem si. Tím, že jsem byl najedený a měl jsem nějaký minimální základ na to začít nový den na taxíku. Největší ostudou pro mě bylo vždycky v taxíku, že jsem bez lidí a neměl jsem navrácení, to je všechno, co bylo v kasírce, jsem většinou prohrál. A vygradovalo to vlastně až do toho, že mě taxikářský šéf třikrát vyhodil, protože jsem zprávě nevěřil tržbu. Takže jsem začal dělat něco jiného, nějak jsem mu to splácel, takže prostě je to kamarád, mám rád, ale zároveň prostě ty prachy a ta závislost byla silnější. Takže jsem se nějak snažil, něco jsem mu zaplatil, už jsem si myslel, že když budu dělat něco jiného, tak už to bude jakože dobrý, že to je fakt jenom tím taxíkem, že to je prostě nějaký začarovaný. Tak jsem dělal třeba sádro kartony a 3 měsíce jsem dostával peníze v pátek, všechno bylo dobrý, nosil jsem to domů, začal jsem pomalu jako vyplácet kamarády, co mi kde půjčili, právě na ty tržby, které chyběly, co tam byly nějaký ty cifry, tak mi to dorovnávali kluci, kteří mě znali. A takže jsem vždycky tak jako to snažil povrátit. No takhle jsem vydržel asi 3 měsíce, změnili stavbu, začali mě místo před barákem nabírat a vysazovat, tak mě vysazovali v Jablonci, což je 5 kilometrů od domova, co jsem bydlel. No a přímo naproti zastávce autobusový byla herna a pivnice. Tak jsem se zařekl, že do herny nepůjdu, ale v pivnici měli 3 automaty. 4x jsem tam vydržel v týdnu čekat na autobus jenom o kafy, s tím, že jsem pokecal s obsluhou, s hostama. No a pak se stalo, že jsem to zkusil. Tenkrát to ještě snad bralo drobný. A za 20 jsem vyhrál 100. Druhý den jsem to zkusil za 100, vyhrál jsem 200 a třetí den jsem tam prohrál 6,5 tisíce. Takže jsem měl zase domů toho prdelí. Zase se to začalo nabalovat. A začalo to jít takhle týden co týden. A jestli jsem za měsíc jeden týden přines peníze domů, tak to byl fakt zázrak. Že jsme opravdu si mohli koupit něco k jídlu a jinak prostě špatný. To je absolutně nezodpovědný chování. To jsi teda pokračoval úplně dál ještě. Ale super, dík. A v té době toho taxikaření za ty 4-5 dnů, kolik jsem protočil peněz prostě třeba? Jako to... No, tak záleželo zrovna, co bylo za kšefty. Já jsem měl special klienty a v těch období, kdy jsem jezdil fakt jako třeba 11-12 hodinových směn za týden mi vycházelo, že jsem tam měl vždycky půl hodiny jakoby na spánek, tak jsem měl klienty, který prostě mi dávali třeba 1000 Kč na hodinu. A byl jsem s ním třeba 16 hodin, už jsem je vozil prostě tady po severních Čechách, od čerta k jáblu. Takže třeba ten den tam prostě nechal průměrný plat. To mám teď, no, co jsem měl potom těch dalších 6 let. Jo, úplně ne za den, ne vždycky to tak bylo, ale průměrně denně třeba 4-5 tisíc. No. Průměr, opravdu průměr. No. Tak, takže třeba, kdybyste tak to máš třeba za 100. Ne, ale to je třeba za 100 měsíčně. No, to tak vychází. No. A to je tím, jak jsem dělal ty směny, tak jsme to spočítali se nějakých 80 až 90 tisíc čistýho měsíčně. To je přesně ono, o čem jsme na začátku, že ty si neuvědomíš tu cenu toho času a peněz. Toho rohlíku. No. Rohlík byl drahej. Rohlík byl drahej, ale to, že prostě... No. Mě bylo líto si jít koupit hosty, já jsem měl 5 let rozsápaný hoty prostě. Hustý, jak to je silný, no. To je závislost. Až se nejednou povedlo vyhrát 60 tisíc, jak jsem si koupil hoty za 2000, až 58 tisíc jsem za 2 hodiny prohrál. Mohl jsi koupit 30 párů. Mohl jsem si koupit 30 párů. Tam byla myšlenka toho, že ty peníze, když si koupím loty, koupím si třeba mikinu, protože už nějaký odcházela,
a ty peníze doplatím něco, co mi chybělo ještě v těch tribách, doplatím tamhle kámoše a budu mít klid, zbyde mi ale třeba 20 tisíc z toho. No ale vidí na toho, že tam jsou ty složenky a můj největší problém toho, proč jsem tenkrát začal jakoby hodně hrát, já si myslím, že vidím furt, tu, to mám jak dneska, prostě jsem jezdil, jsem dělal, ze začátku toho taxikaření úplně nebyly ty peníze, nebyly lidi, nebyly šefty, ta firma nebyla rozjetá. A to jsem nehrál ještě automaty, ale přišla mi složenka, takhle jsem měl složenku na 2000 a v ruce jsem měl 1000. Hmm. Co s tím mám dělat? Rozmožit to nějak. A strašně moc jsem se styděl si říct o pomoc v rodině, babičce, že bych jí to dal třeba třikrát, prostě jsem to chtěl vyřešit sám, jsem byl hrozně dospělý. Jo, chtěl jsem všechno vyřešit hned, chtěl jsem vlastně dceru v tom roce získat do své péče. A zabil jsem to tak, že ještě furt teď teda rok a půl nebo dva roky vlastně ji nebudu mít ani ve střídavý péči. Což bych rád, protože prostě nemá pět naučení a to je jediné, co mě na tom, nebo je jiný. Teď je to strašná motivace toho, že jí můžu do budoucna nabídnout prostor k učení, prostor k rozvoji s tím, že mám nějaký náhled na problematiku a zároveň vůbec nevím, co bych dělal, jak se dozvěděl, že ani začne brát drogy nebo cokoliv. Jo. Trošku mě to děsí. Super. Ti děkujeme, Jirko, za upřímné odpovědi. Fakt si to vážíme. Na závěr asi se řekneš v krátkosti, jestli se na to dívá někdo, kdo má problém jestli s tím gamblingem, tak co je nejjednodušší vidět? Nejjednodušší je oslovit jakoukoliv závislost a poradní. Všude si myslím, že pomůžou nebo máme aspoň kontakt k tomu, co se dělat. Nestydět se oslovit jakýkoliv alkoholika. Bude mít kontakty, bude vidět na lidi, bude vás dokázat odkázat na kohokoliv, kdo vám může pomoct. Jenom si to přiznat nestačí. Jo? Přiznat si, svalit ze sebe vinu, protože každý gambler si myslím, že má tak 2 až 3 životy, který žije ve lžích, hlavně sám v sobě. To je to nejtěžší překonat. Jo? Takže přestat hát sám sobě, že všechno bude dobrý a svěřit se ostatní, nebo svěřit se komukoliv. Vlastně myslím si, že když to, já jsem to řekl svojí mámě, když přišla, že ví, jaký mám problém, jsem spolu nevěřil peníze a snažila se mě vyhrožovat, že budu na léčení, tak říkám, jeho půjdu. A pomohla mi s tím, že jsme šli do poradny závislostní a od tam tak už jsem se odpíchl do Kosmonos. Trvalo to nějakou dobu, bylo to přes 2 měsíce čekání. Ten proces je stejný. Umět si říct o pomoc. A nestydět se za toho. Ta pomoc je v každém městě, prostě u nás v Čechách je. Stačí hledat na internetu a nebo přesně vykladka říct kterýmkoliv alkoholikovi a ten dokáže nasměrovat. Ale určitě gamblerovi nepotřeba peníze. No, to určitě ne. Ani za něj neřešit žádný finanční problémy. Ani ne o to půjčit, ale jako zaplatit za něj něco, dokud prostě on nebude sám chtít s tím něco dělat, tak je úplně zbytečný něco zaplatit, protože to bude teda nekonečná. To je jenom prodloužení té bolesti. Prostě nechat vymáchat, no. Taky se musel dojít až kam nebylo návratu. Jako každý asi, který se odhodlá sadač. Taky jsme museli dojít tomu zemi. Tak jo, tak ještě jednou díky a... Jo, ještě jsem, jestli můžu teda na internetu je všechno a zároveň třeba partnerka zjistila, že je asi 6 telefonních čísel úplně zadarmo, který v republice tady fungují s poradenstvím právě, jak má postupovat gambler, kde máme všechny určitý kontakty přímo z oblasti, ve který jste. I přímo víme. A je pravda, že vlastně tady ten číslo je pro toho pravku taky. Jsem tady nečetla na to. Ona tam volala, stala teda všude jakoby jinou odpověď, se ptala na něco, co jsme jakoby spolu dělali, jestli už to je jakoby přestřelený, nebo ještě jakoby je to v pohodě, tak dostala teda 2 rozlišné odpovědi, ale
dokážou jí nasměrovat na odbornou vyloženě na nějakého adiktologa nebo na jeho holdu. Máš nějaké informace aspoň, no, myslím, nepálce, se dovolí. Jo, jinak ještě tohle není úplně jako za mě, jo. Já jsem v Japonce. To vidíme teď, ale... Příštím videu vám ukážeme, jestli má Ada vlasy nebo ne, on se utěší. Takže určitě se vyvíkne. Čau. Čau. Čau.